Ahoj děti, ahoj Denny, tady je Miki z Mikyho klubíku a můj kamarád Don. Ahoj Dané, ahoj, ahoj, jak se vás? Ahoj, tak co se dneska naučíme? Dneska si zopakujeme básničku a ta se jmenuje Brambora. Tak, poslouchejte děti. Kutali se ze zhora velikánská brambora, neviděla, neslyšela, spadla na ní závora. Kam koukáš ty, bramboro, na tebe ty závoro, kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe bramborák. A to je všechno. Ahoj děti, ahoj Denny, uvidíme se příště. Ahoj.